Hezký den, vážení přátelé života bez hranic. Štěstí. Co je to štěstí? Přemýšleli jste o tom někdy? Když si do překladače zadáte výraz štěstí s tím, že jej chcete přeložit z češtiny do angličtiny a odkliknete, pak velmi pravděpodobně obdržíte výsledky jako happiness, luck, fortune, joy. Angličtina je v tomto případě exaktnější než čeština. Ale ať už pro angličtinu, tak i pro češtinu platí, že slovo štěstí je velmi používané slovo, které lidi provází od nepaměti. Co to tedy je štěstí? Štěstí není otázkou vnějších okolností, není to jen muška zlatá, jak se mnozí lidé domnívají. Štěstí přichází znitra a je stavem bytí. Štěstí si můžeme připravit a vytvořit. Štěstí je otázkou toho, jaká jste osobnost a toho, co vy samotní za štěstí považujete. Nicméně existuje několik společných bodů, které vám pomohou životní štěstí pochopit, popsat své vlastní a nakonec jej i dosáhnout. V článku s názvem Jak najít štěstí a prožít bezvýhradně šťastný život jsme pro vás sestavili 8 bodů, které vám umožní dosáhnout životního štěstí. Nemeškejte tedy již více a běžte si přečíst celý článek. Odkaz najdete pod tímto videem. Přejeme vám mnoho štěstí. Tým www.životbezhranic.cz